Hydraulická kapalina je médium, s pomocí kterého se v hydraulických systémech přenáší výkon. Hydraulické kapaliny jsou obvykle minerální nebo syntetické. Jsou charakterizovány velmi nízkou stlačitelností a hlavní požadavky, které jsou na ně kladeny, je malá závislost viskozity na teplotě, dobrá tepelná kapacita a vodivost, schopnost mazat a antikorozní vlastnosti. Druhý kapalin, které se používají v hydraulických obvodech, jsou minerální oleje, syntetické oleje, dále pak nehořlavé kapaliny a ekologické kapaliny. Hydraulické agregáty jsou sestavy, jsou typizované a obvykle zahrnují nádrž s kapalinou, dále zdroj tlakové energie, prvky pro úpravu kapaliny a kontrolní a řídící prvky. Nádrže jsou určené ke shromažďování, uklidňování a chlazení kapaliny. Musí být konstruovány tak, aby nedošlo k přímé cirkulaci mezi vstupním a výstupním vedením, k přisávání vzduchu a k pěnění kapaliny a ke vnikání vnějších nečistot do nádrže. Jedná se o zásobník kapaliny, který je pod atmosférickým tlakem, má tedy volnou hladinu. Nádrže slouží k ochlazování kapaliny nebo mohou být vybaveny vnitřním výměníkem tepla, který může nejen kapalinu chladit, ale také ohřívat. V rozměrných nádržích dochází ke zpomalení proudění kapaliny a tím dojde k usazování drobných nečistot z pracovní látky. Také dochází k uvolnění vzduchu, který se může dostat do pracovní kapaliny během pracovního cyklu. Nádrže se nejčastěji svařují z plechu a jsou opatřeny těsným víkem, na kterém bývají umístěny plnící otvory a vyústění dalších zařízení, dále dýchacím otvorem, který vyrovnává tlak mezi nádrží a atmosférou, vnitřními přepážkami, usměrňujícími proudění kapaliny, vypouštěcím otvorem v nejnižším místě nádrže a pak stavoznakem a označení maximální a minimální hladiny. Pod pojmem vedení zahrnujeme všechny prvky, které se podílejí na rozvodu pracovní kapaliny. Jedná se tedy o potrubí, šroubení, hadice, vlnovce, rychlospojky a propojovací desky. Vzhledem k tomu, že dochází při proudění kapaliny vnitřními prostory ke ztrátám, je to buď třením, ohybem proudu, změnou průřezu a drsností obtékáním ploch, je třeba k volbě dimenze potrubí přistupovat odpovědně. Proto se také počítají ztráty a doporučené rychlosti v potrubí jsou prosací potrubí od 0,5 do 1,5 metru, pro hlavní potrubí 3 až 7 metrů a pro zpětná potrubí 1,3 až 3 metry za sekundu. Vedení spojuje jednotlivé prvky tekutinových obvodů. Nemění-li se jejich vzájemná poloha, používá se potrubí nebo bloky. Potrubí je z ocelových nebo kovových trubek. Trubky spojujeme navzájem s hydraulickými prvky šroubením, přírubou a tvarovkami, kterými lze měnit směr a polohu vedení. Tyto spoje vidíme na videu. Pro pevné vedení tlakové kapaliny se používají ocelové, bezešvé, normalizačně žíhané trubky z materiálu 11353, 11453, případně 12011. Musí být bez okují, vnitřní průměr musí být vyčištěný a musí být nepoškozené. Pro připojování trubek k prvkům a pro jejich vzájemné propojování se používá strojírenská šroubení, která jsou nepájená, u větších světlostí a pro vyšší tlaky jsou strojírenská šroubení pájená. Nejčastěji používaná jsou strojírenská. Princip těchto druhů spojení je převlečná matice, která se utahuje na vnější závit vyrobený na protikusu šroubení. Z důvodu utěsnění spoje se pod převlečnou matici umísťují těsnění. Fittingová šroubení je spoj odlévaných tvarovek pomocí závitu. Pro spojení částí obvodu, které svou vzájemnou polohu mění, se používá pohyblivých spojů, kloubových, teleskopických nebo ohebných hadic. Pro pohyblivá vedení tlakové kapaliny se používají vysokotlaké pryžové hadice s drátěným opletem nebo ovinem a pryžovým pláštěm s různými typy koncovek. Hadice
musí být chráněny před mechanickým poškozením a před působením vysokých teplot. Hadice i koncovky musí být snadno kontrolovatelné a přístupné pro případ demontáže. Připevnění šroubení na hadici se provádí pomocí trnu se zářezy na trubce, které brání pohybům hadice v axiálním směru. Při montáži je nutno počítat s tím, že hadice změnami tlaku se smršťují a prodlužují, upevnění musí být volné. Hadice nesmí být při upevnění namáhány kroucením. Na obrázku vidíme správnou a nesprávnou montáž hadice. Pro rychlé spojení hadice s trubkou nebo řídícím prvkem se používají rychlospojky. Vysokotlaké rychlospojky řeší problém rychlého spojování a rozpojování hadic. Spoj je možné vytvořit rychleji a snadněji než u standardních šroubových spojů, závitových nebo přírubových. Jelikož může být provedeno ručně bez použití nářadí a nejčastěji vyžaduje pouhé vložení suvky do spojky a následné automatické zablokování pomocí pružinového mechanismu. Elementem blokujícím vsuvku ve spojce jsou nejčastěji ocelové kuličky. V řadě případů lze spojení i rozpojení provádět pouze jednou rukou a použití rychlospojek usnadňuje montáž při používání výměnných hydraulických modulů a tím se také zrychlí výměna a úspora času i nákladu. Na videu máme rychlospojku s páčkovým mechanismem. Je to speciální spojka pro zařízení například na výrobu sněhu, pro čerpadla, pro hornictví a nejrůznější vysokotlaké aplikace s tuhými médií. K zajištění vsuvky ve spojce dochází po ručním přitlačení pojistných páček. K dotěsnění dochází k plochým těsněním umístěným ve drážce spojky. Spojka i vsuvka jsou vyrobeny z tvrzené galvanizované oceli, případně mosazy anebo nerezy. Páčka je litinová, oboustranně zajištěná kolíky pro vysoké tlaky a jištění páčky je pomocí robustního řetízku a pomocných kolíků.